Zdravím, dámy a páni, jsem Andrew a vítám vás v dalším dílu u hry Mafie 1 Remake. Naposledy jsme měli Fair Play, takže uvidíme, co bude následovat dále. Jdeme na to. Co nás čeká? Sára. Poslední objednávka. Dáš si něco? Půjdu domů. Tommy, ještě než půjdeš, můžu tě o něco poprosit? Co potřebuješ, Luigi? Doprovodíš moji dceru. Sáru? Co jsem slyšel, ta žádný doprovod nepotřebuje. Je to ostrá holka. Ale kousek od bytu na ní nějaká banda grázlů měla keci. A pořád do ní hučeli. Sára jim klidně něco řekne, jenže to se jim taky nemusí líbit. A může se to zvrtnout. Kdyby zalešel s ní, tak by jim došlo, že je to skutečně Donova Kmotřenka. Žádný problém, Luigi. Bude mi ctí. Bene. Saro, zavíráme. O co tady jde? Tady Tom tě doprovodí domů. Jako fakt? Hele, dělám svou práci. Aby nikdo neotravoval. Fajn, když ti to udělá radost, tati. Tak zítra. Vezmu si kabát. Počkám venku. Jsi v pořádku? Žádný doprovod nepotřebuji. Tak jdeme doprovodit Sáru. No ale stejně jsme se chtěli večer sejít. No jo. A přestaň řešit, co si o tom bude myslet. O tom nejde, Tome. Někdy se ke mně chová jako k dítěti. Jo, chápu. Mám o tebe starost. Zažil různý věci. To jsme zažili všichni. Měli bychom si promluvit o tom kradení jídla. Hele, já to vařím, takže i rozhoduju, kam s ním. Ne, přesně. Za to ti Pauline poděkuje. V tom případě si zítra může konečně nachystat snídaní sám. Hej, co to tam je za kravál? Můžeš zaklepat. Mám jenom dvě ruce. Pak ty jo, teď povídej. Ok, tak zaklepem. Není problém. Sáro, to je pro mě? Jo, jen toho není tolik, co posledně. To stačí, pro Nonu si hotový anděl. Pro Nonu? Tom nemá rád, když se jídlem plítá. Ceruška? A tohle? To musí být Tommy. Sára nám o tobě všechno řekla. No to by mě zajímalo, co? Jsi slavný závodník, Tommy. Joha. Mluví o tobě všichni. Jo, to má pravdu. Mluví. Takový prostě takový to chvilkový ticho, takový to trapný, ne? Jako co? Tak dobře, co teď, jako, co bude následovat, tyjo? Je vůbec, tyjo. Bonanote, Tommy. Bonanote, Tommy, děkuji, pěkný. Jo. Strike against low wages. No, jo. Tady v sousedství hladoví spousta lidí. Nikdo neví. To jo. No. Ale aspoň je pěkný večer na procházku. To fakt čeká na tu sekvenci, až já tam... No to si děláš. Zkusím se tomu vyhnout. Srandu. Trávíš tolik času s takovým Don Juanem, jako je Sam Trapani, a zmůžeš se na pěkný Sam Trapani? Vždyť je, ne? Jo, to asi je. Neprojistady je, to jasně. Květiny pro dámu, signore? Ne, to je dobrý.
to ani nedostanu kytku? Až se mnou půjdeš na skutečný rande, nejenom jako doprovod pro Luigiho, tak potom dostaneš kytku. To klidně může být, pokud mi tatík někoho z vás nezakáže. Okay. Myslím, že to stejně. Luigi? Ne. Ti chlapi mě tu otravujou už týdny. Ale nic jsem ti neříkala, protože vím, jaký jsi. Měsíček. Ale jednou to zmíním tátovi a najednou mi jako taková procházka při měsíčku. Takže jo, ví. Což znamená, že se mnou žádný problém nemá. Kdyby měl, dlouho bys nevydržel. Dobře vím, co potkalo ostatní, co se mnou chodili. Pomáhala jsem je uklidit. Aha, takže teď jsme... Arvaro Pancic. Tommy Angelo, celou tu dobu. Co kdybychom si zítra někam vyrazili, třeba do Biáku? Co ty na to? Dostaneš kytku. No, čau, kotě. Snad nám nechceš dát košem. Táhni. Jen se nerozčiluj, krasavice. Ten tvůj se klidně může koukat, co ty na to? Chcete mít nějaký problémy? Problémy začaly, když si nám chtěl sebrat holku, šéfíku. Jestli si nedáte pozor, skončíte ve futrálu, blbečce. Zatím ještě můžete zmizet. Nic takovýho. Dobře víme, pro koho děláš. Salieri kdysi možná bejval někdo, ale teď už je dávno odepsaný. Je otázkou času, kdy ho Morello pošle na věčnost. Na tohle Salieriho. No ani nikoho jinýho. Nepotřebuju. Slyšíte ho? Tak ukaž, co v tobě je, sráči. Kam se neseš, kotě? Jsi pěkná kočka, co? What the fuck? To, co se tady děje? What the fuck? OK. Tak, jeden down. Další down. Ale to bylo komický chviličku. Ty kráso. Takový dílo, co jsem mu dal. Ty kráso. Ale ty jsi to vzdal? Ty co je? Nějaká frekvence špatná, se mi tady něco buglo. Haló? Mně se nedokončila s... OK. Ale vůbec nechápu. Já dost. Halo. Je, ale jako kde asi? Rozpálí ho.
Mně se to bugnulo, OK. Pohoda. No stress. Jak jsem asi nedal poslední? Kam se neseš, kotě? Kdy má pravdu? Jsi pěkná kočka, co? Bam, bam, bam. Takže, jeden down. Takže, bam, bam, bom. Bom. What the fuck? Au, au. Další down. Tady je další down. I takovéhle věci se můžou stát. Bam. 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 Pohoda. Teď je zada na mě. Doufám, že jsi lepší než kámoši. Jaj, boha. What the fuck? A tak ho to prostě umlátím, no. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Tak a jsi June! Tak jsi v pohodě, Sáro? Slušná pravačka, to se musí nechat. Krvácíš. Pojď ke mně. Podívám se ti na to. Tak co tam stojíš? Půjdeš dál nebo co? Říkal jsem si, kdy mě pozveš. Na to zapomeňko, v boji jen tě dám dokupy, to je celý. Sedni si na gauč a vytáhni si rukáv. Skočím pro šití. Není to tak hrozný. Chceš něco na bolest? Ne, v pohodě. Nemusíš předstírat. Co? Vidím, že to kurva bolí, Tome. Jestli ne, nech si to secvaknout od Paulího. Co tam máš? Pozornost od Dona. Dej si další. Tak jo. Teď musíš zatnout zuby. Jo, to zvládnu. Výborně. Protože nepotřebuju, aby si ta babka odvedle zase stěžovala správci na krava. Hlavně, ať to moc netrvá, jo? Až to bude, tak to bude. Čím odbitější stech, tím hnusnější jizva. Fakt, jo? Už jsi sešívala hodně chlapů? Jenom tátu. Máma po Luigim občas vystartovala. Talířům se naučil docela uskakovat. Takže jednou do ní narvala pletací jehlici. Skrz ruku. Proč to? Protože... to byla... žárlivá ožralka. Tak. Umím to i líp, ale... držet to bude. Když už nic jinýho, ta jizva mi tě bude připomínat. A zůstaneš tady. Nenechám tě takhle nachcanýho bloumat po okolí. Obzvlášť, když tě tam ti grázlové teď hledají. Oh. Jo, tak fajn. Máš nějakou deku nebo něco? Ne.
to bude stačit. OK, tak jo. To by byla další, dámy a páni, kapitola dokončena jménem Sára, takže my se uvidíme u další kapitoly, nevím jaká bude, takže já jsem to fakt kdysi dávno, jo, takže no, že se vám tento díl líbil, můžete tam někoho zarechat komentář štěstí dnes se své přátelé a do další pět kapitoly.